16. 16. Seasons and weather. Roční období a počasí. These are the seasons: Toto jsou roční období. spring, summer, Jaro, léto, autumn and winter. podzim a zima. The summer is warm. Léto je horké. The sun shines in summer. V létě svítí slunce. We like to go for a walk in summer. V létě chodíme rádi na procházky. The winter is cold. Zima je chladná. It snows or rains in winter. V zimě sněží nebo prší. We like to stay home in winter. V zimě zůstáváme rádi doma. It is cold. Je chladno. It is raining. Prší. It is windy. Fouká vítr. It is warm. Je teplo. It is sunny. Je slunečno. It is pleasant. Je jasno. What is the weather like today? Jaké je dnes počasí? It is cold today. Dnes je chladno. It is warm today. Dnes je teplo. 17. 17. Around the house. Doma. Our house is here. Toto je náš dům. The roof is on top. Nahoře je střecha. The basement is below. Dole je sklep. There is a garden behind the house. Za domem je zahrada. There is no street in front of the house. Před domem nevede žádná cesta. There are trees next to the house. Vedle domu jsou stromy. My apartment is here. Toto je můj byt. The kitchen and bathroom are here. Tady je kuchyně a koupelna. The living room and bedroom are there. Tam je obývací pokoj a ložnice. Tam je obývák a ložnice. The front door is closed. Domovní dveře jsou zavřené. But the windows are open. Ale okna jsou otevřená. It is hot today. Dnes je horko. We are going to the living room. Jdeme do obýváku. There is a sofa and an armchair there. Je tam pohovka a křeslo. Please, sit down. Posaďte se. My computer is there. Tam stojí můj počítač. My stereo is there. Tam stojí moje stereověž. The TV set is brand new. Ta televize je úplně nová. 18. 18. House cleaning. Úklid. Today is Saturday. Dnes je sobota. We have time today.
Dnes máme čas. We are cleaning the apartment today. Dnes uklidíme byt. I'm cleaning the bathroom. Já uklidím koupelnu. My husband is washing the car. Můj manžel umyje auto. The children are cleaning the bicycles. Děti umyjí kola. Grandma is watering the flowers. Babička zalije květiny. The children are cleaning up the children's room. Děti si uklidí dětský pokoj. My husband is tidying up his desk. Můj manžel si uklidí svůj psací stůl. I am putting the laundry in the washing machine. Dám prádlo do pračky. I am hanging up the laundry. Pověsím prádlo. I'm ironing the clothes. Vyžehlím prádlo. The windows are dirty. Okna jsou špinavá. The floor is dirty. Podlaha je špinavá. The dishes are dirty. Nádobí je špinavé. Who washes the windows? Kdo umyje okna? Who does the vacuuming? Kdo vyluxuje? Who does the dishes? Kdo umyje nádobí? 19. 19. In the kitchen. V kuchyni. Do you have a new kitchen? Máš novou kuchyni? What do you want to cook today? Co chceš dnes vařit? Do you cook on an electric or a gas stove? Vaříš na elektřině nebo na plynu? Shall I cut the onions? Mám nakrájet cibuli? Shall I peel the potatoes? Mám oloupat brambory? Shall I rinse the lettuce? Mám umýt salát? Where are the glasses? Kde jsou skleničky? Where are the dishes? Kde je nádobí? Where is the cutlery? Kde je příbor? Do you have a can opener? Máš otvírák na konzervy? Do you have a bottle opener? Máš otvírák lahví? Do you have a corkscrew? Máš vývrtku? Are you cooking the soup in this pot? V tomto hrnci vaříš polévku? Are you frying the fish in this pan? V této pánvi smažíš rybu? Are you grilling the vegetables on this grill? Na tomto grilu grilluješ zeleninu? I am setting the table. Prostřu stůl. Here are the knives, the forks and the spoons. Tady jsou nože, vidličky a lžičky. Here are the glasses, the plates and the napkins. Tady jsou skleničky, talíře a ubrousky. 20. 20. Small talk 1. Konverzace 1. Make yourself comfortable. Udělejte si pohodlí. Please feel right at home. Cíťte se jako doma. What would you like to drink? Co si dáte k pití?
Do you like music? Máte rád hudbu? Máte ráda hudbu? I like classical music. Mám rád klasickou hudbu. These are my CDs. Tady jsou má CDčka. Do you play a musical instrument? Hrajete na nějaký hudební nástroj? This is my guitar. To je moje kytara. Do you like to sing? Zpíváte rád? Zpíváte ráda? Do you have children? Máte děti? Do you have a dog? Máte psa? Do you have a cat? Máte kočku? These are my books. Toto jsou mé knihy. I am currently reading this book. Mám rozečtenou tuto knihu. What do you like to read? Co rád čtete? Co ráda čtete? Do you like to go to concerts? Chodíte rád na koncerty? Chodíte ráda na koncerty? Do you like to go to the theatre? Chodíte rád do divadla? Chodíte ráda do divadla? Do you like to go to the opera? Chodíte rád do opery? Chodíte ráda do opery?